tomto díle si připravíme vepřové karbonátky s červenou řepou. Budeme potřebovat mleté vepřové maso, nastrouhanou červenou řepu, vejce, strouhanku, koření, česnek a tak dále. Postupně se k tomu dostaneme. Než začneme, pustíme si troubu, předehřejeme si ji na 180 stupňů. Pustíme si do toho. Vepřové maso si dáme do mísy. Přidáme nastrouhanou uvařenou červenou řepu. Jedno vejce. Strouhanku. A drcený římský kmín. Majoránku. Sůl. Trochu olivového oleje. A vymačkáme si 2 stroužky česneku. Máme všechny suroviny. Promícháme si směs, abychom mohli připravit karbonátky. Rukama pěkně důkladně prohněteme, promícháme všechny suroviny. Směs na karbonátky máme promíchanou. Podáme si pečící plech s pečícím papírem a začneme varovat. Dřív než poskládáme karbonátky, bude potřeba si ten papír pomazat trochu olivového oleje. Na to si sundáme rukavice. Stačí pár kapek. Směs na karbonátky si postupně odebereme. Zhruba kouličky o velikosti dlaně. Pořádně zahněteme, uhněteme, uválíme. Karbonátky máme hotové, poskládané na pečícím papíru a můžeme je umístit do trouby, kterou jsme si předehřáli na 180 stupňů. A nezbývá než počkat, než se nám upečou. Uběhlo nám 45 minut, karbonátky budou hotové. Karbonátky z vepřového masa s červenou řepou a cibulí. My budeme servírovat s bramborovou kaší. Můžeme dozdobit pařitkou. A salátem z červené řepy. Dobrou chuť, přátelé.